Přátelé, chtěl bych se krátce pomodlit, když si skloníte hlavu. Pane, chci ti poděkovat za tuhle možnost tady být, za to pozvání tady mluvit. A chci tě poprosit, aby jsi mě očistil od všeho zlého. A aby jsi mě použil, aby jsi byl ty vyvýšený, oslavený. Aby jsi nás pozbudil v našich životech a připomněl nám, že stojí za to s tebou žít a být. Děkujeme ti za to, pane. Amen. Ten název Dva játra je asi pro všechny z vás srozumitelný a už byl několikrát tady prezentovaný. Já jsem si říkal, tak jak začít, jak to uvést, a slyšel jsem, že na kongrese v Lahti David Ašerik přijel na skateboardu na to jeviště, jsem si říkal, na čem přijedu já, ale pak jsem si říkal, že ho nebudu napodobovat, že nemám rád, když někdo si hraje na někoho, kdo není, a to já nejsem David Ašerik. A on prostě byl autentický v tom, že na tom skateboardu fakt přijel. A věřím, že vás to některé zaujalo, minimálně ty, co jste tam byli. Ale já vás zkusím zaujímat Božím slovem. Tím nechci říct, že Davidovi o tom nešlo, ale říkal jsem si, máme tady sobotu kázání, zkusíme Boží slovo. Mohlo by nám to stačit. Budu číst ten text, ze kterého vycházíme celou východnu vysoku. A to je z Matouše 18:20. Neboť kde jsou dva nebo tři zhromáždění v mém jménu, tam jsem já uprostřed nich. A spolu s tím Božím slovem a s tím, co nám říká, bych chtěl spojit i své vlastní zkušenosti, kde jsem vyrůstal, na jakém sboru, jaká byla moje cesta víry, jaká mám zkušenosti s misií, se sdělením Pána Boha, ať už ve velkých společenstvích, anebo jenom s pár lidmi. Byl rok 2014, takže to byl třeba rok po tom, co jsme se poznali s týmem na Youth for Jesus. A já jsem měl možnost jít do Etiopie. Do Etiopie na misii na 3 týdny přes adventistickou organizaci Share Him. No a jeli jsme tam, teďka nevím, kdy nás bylo 6, že budeme 3 týdny mít přednášky a budeme se sdílet o Pánu Bohu mezi lidmi na jiném kontinentě, které jsme nikdy neviděli a které pravděpodobně už nikdy neuvidíme. A já jsem si říkal, tyjo, to je super, že můžu jet, seznali se finance a přišli jsme tam, exotika, že jo, každý se těší na Afriku. Nebo aspoň si to myslím. Myslím, že někteří z vás taky už v Etiopii byl tady nedávno. A na safari a tak dále. Ale my jsme tam nejeli na safari, my jsme jeli se sdílet o Pánu Bohu. No a tak jsme dostali prezentace, měli jsme si to pročíst, trošku naučit a jít kázat lidem. Dostal jsem jeden sbor, který byl na vesnici. V samé chýše. Jsem tam nějaký baráček, který bychom dokázali kategorizovat jako obydlí. A vedle stal obrovský sbor. Obrovský, nově postavený sbor. Jo, ten sbor byl tak nový, že vlastně ještě neměl ani žárovky, aby mohli svítit uvnitř, a neměl okna ještě hotové, ale už tam scházeli. A problém toho sboru byl ten, že nebyl dost velký. Protože oni ho postavili a z toho postavili, tak už se tam nemohli vejít. A tak mi říkali, prosím tě, věřit v Česku, že potřebujeme sbírku na nový sbor. Já jsem byl v tom novém sboru, že? A oni chtěli nový sbor. A v tom novém sboru jsme měli ty přednášky, kázal jsem jeden den, druhý den, třetí den. A pak jsme uvažovali, je nás tady několik stovek, lidi přijdou, ale ty místní přednášky mají být pro ty lidi venku, že jo, co nejsou v tom sboru. I když oni přizvali nějaké rodinné členy, kamarády, přátelé, to se nedalo upřít, ale spousta lidí, většina lidí byla mimo ten sbor. Tak jsme se domluvili, že zkusí jeden z vedoucích toho sboru domluvit prostranství na návsi v té vesnici. A on, někdo z toho sboru byl dokonce starostou ze vesnice. Takže to asi šlo celkem dobře a domluvili prostě, že budeme tam. No a jeden večer teda se natáhlo plátno, prostě na dlo velké, jo, prostě na 2 kůly. A zapnul se projektor, který byl připojený na benzinový ten, že, akumulátor. A jelo se.
A teďka jste mohli vidět, jak lidi, kteří chodili kolem, tak se začali zastavovat. Začali poslouchat. Ani nevím, co to bylo, jestli jsem zrovna neměl proroctví. Víte, že jsem říkal včera, že mám strašně nad proroctví a možná to byl Daniel 2. kapitola, nevím. Už si to dobře nepamatuju, já jsem na ty vzpomínky takový horší. Ale začali se zastavovat a bylo čím dál tím víc. A ten dav se rozrůstal. A já vám můžu říct, že tam jsme byli dva a traja, ale tisíce. A to nepřeháním. A pokud jsme se vraceli zpátky do toho našeho města, kde jsme byli ubytovaní, sdělili jsme si zkušenosti, jaké to bylo všechno. A najednou vás to nabíjí, protože vidíte, že ta víra má smysl. Že ti lidi prostě na to odpovídají. Že pokud dneska zasadíte, zítra zalijete, tak pozítří to vyroste a po pozítří to sklidíte. A pokud jste začali v pondělí, tak sobotu pokřtíte. Nad záskou. A říkal jsem si, tyjo, to je super. Tady bych chtěl být kazatel. Tady to funguje, tady to jede. A pak si člověk vezme ty reálie našeho československého života, kde nikoho nezajímáte. A když se postavíte na ulici, tak na vás nebudou čekat davy. Dokonce, když jsme přiletěli do té Prahy, jsem si říkal, že to tady nějak lidu prázdno. Protože tam bylo tolik lidí. Tolik lidí potřebuje vědět o Ježíši. A tady, možná v našem sboru, se na mládeži potkáme dva nebo tři. A říkáme si, stojí to za to. Má to vůbec smysl? Zajímá se někdo? Ale je to opravdu o těch počtech. Je to opravdu o těch davech. I když ono je lákavé vidět hned ty výsledky, je lákavé mít velké programy, je lákavé mít ty velké koncerty. Lákavé mít natřískanou bohoslužbu. Ale je to o tom počtu lidí. Docela mě šokovala realita na Slovensku, ale pravděpodobně v Česku to nebude zase o tolik lepší. Kdy mně bylo řečeno, že pravděpodobně do sboru, anebo jak aktivně se účastní bohoslužeb a různých akcí, zhruba 100 mládežníků z celého sdružení. A že celkově je asi jakoby 200 mladých tady na Slovensku, ale 100 takových aktivnějších. Nebo že kteří jako pravidelně chodí. A pak jsem se ptal Maša, kolik je sboru, a mi říkal kolem 50. To mi vychází na dva na sbor. Samozřejmě některé sbory jsou větší, některé menší, někde mládeže někde není. Ale možná i vaše realita je, že vás je méně. Že jste dva nebo tři. Že sbor není úplně modernější. Že strejdové a tety nejsou úplně ti jako nejzajímavější, že byste tam chtěli pozvat kámoše, že jo? No i možná by to zajímavé bylo. Můžu vám říct, že jsem vyrůstal v takovém malinkém zborečku. Modlitevna byla obývák, nebo spíš velikost obýváku. Na Štramberku u nás, u strejdy dole v přízemí. Mládež byla taková, že jsme tam byli vlastně s někým a ještě s mojím bráchou a s Nikil sestrou. A pak jsme měli ještě staršího bráchu, ale nebyli jsme ani věkově stejní. Dojížděli jsme z různých měst. Člověk u sebe doma ve svém městě neměl žádného adventistu. Byli jsme tam sami na to. Byli jsme divní. Každou sobotu jsme někam odcházeli. Nikomu jsem o tom moc nechtěl mluvit. Myslel jsem si, že to nikdo neví. To je strašně naivní. A člověk si říká, že my žijeme úplně jiný život než ostatní lidi kolem nás. Nikoho nezajímalo, že v sobotu se na Štramberku schází 20 lidí, možná 30 někdy, když se podařilo, by uctívali Boha. A já jsem na tím uvažoval, říkal jsem si, tyjo, co v životě vlastně chci. Chci tohle z toho prožívat, chci prostě každou sobotu chodit do toho zborečku. Tam si to odseděl, jak jsem to doposlal dělal, že jsem si to odseděl.
těšit se na to, až přijdu domů, zapařím na kompu, zahraju si fotbal. Je tohle to, co chci v životě? Tohle je ta víra, tohle je to, kdy jsou lidé s Bohem. A víte, že spousta lidí takhle žije celý svůj náboženský život. Desítky let takhle chodí do sboru, odsedí si to. Mají tam přátelé, pokecají. Ale chceme tohle, co my? A pokud nebude dost lidí, tak půjdeme taky, poslední zasne. Protože ostatní odešli. Protože ostatní to nedává smysl. Protože ostatní láká něco jiného. V té době jsem si řekl, Pane Bože, já nechci žít takový polovičatý život. Ale chci ti dát první možnost. A buď budu žít život naplno s tebou, a buď se budeš projevovat nějak v mém životě a budeš mě vést a budu zjišťovat, že opravdu jsi skutečný a konáš, a nebo odcházím. Ale rozhodně pro mě nemá smysl trávit tady desítky let něčím, co nefunguje, nějakou pohádkou, příběhama. A docela cením lidi, kteří to takhle zvládnou. Ale pro mě to je málo. A doufám, že i pro vás. Pán Bůh se po nějaké době dotknul mého srdce a úplně změnil moje vnímání. A zjistil jsem, že funguje. Zjistil jsem, že je opravdu mocný a že má i se mnou plán. O tom jsem trošičku mluvil i včera. Navzdory mým chybám, mojím pádům, že mě povolal. Když jsem chodil do toho sboru, víte, tady máte taky určitě takové ty sionské zpěvníky, že jo? Tak my jsme tam neměli ty sionské zpěvníky, my jsme měli starou verzi sionských zpěvníků. To jsou ty pravé. Církev odpadla, takže už má ty nové. Ale jsme měli ty staré. A já jsem na nich vyrůstal, do teďka si pamatuju některé písničky prostě z paměti z toho. A jsou super. Akorát se prostě v nich mluví archaicky, nebo zpívá. My jsme měli kolika kázání, kdy jsem nechápal, o čem se mluví. Moc si vážím už jako kazatel laických kazatelů, protože díky ním můžou ty bohoslužby takhle probíhat i s kázáním, že chodí na ty sbory a třeba jednou za čtvrtletí někde slouží. Ale přišel jeden bratr a ten byl takový uspávač hadu. Ale takový. Že to se fakt nedalo. A teďka tam zpíváte ty sionské písně. Maminka moje hrála na klávesi bez pedálu. A říkáte si, ty pane. Ale potom, co jsem prožil obrácení, tak jsem najednou začal ten sbor milovat. A normálně začal jsem chválit Boha celým svým srdcem v těch stejných starých písních. Se stejným doprovodem. Se stejnými lidmi. A kolem mě se nezměnilo vůbec nic. A přitom jsem chodil z té bohoslužby požehnaný a nadšený. Protože se něco měnilo ve mně. Protože jsem poznal Ježíše. Protože jsem prožil jeho přítomnost, tam jsou dva nebo tři. Takže to myslí upřímně, možná jsou fakt zastaralí. Ale jdou za ním, celým svým srdcem. A tak otázka je, jestli tohle je pro mě problém. Že nemám mega church. Že nemám tisíce posluchačů. Že nemám obrovskou mládež. Že nemám perfektní hudbu. Je to to, co mi nedovoluje uctívat Boha. Protože v takové chvíli, přátelé, to v našich podmínkách v Česku a na Slovensku můžeme buď zabalit, anebo se odstěhovat všichni do pár měst, kde jsou velké sbory a tam to může fungovat. Tam si uděláme jednou za týden, jednou za čas, pořádnou show, pořádnou bohoslužbu. Ale tady narážíme na jeden problém. Víte, Bůh nechtěl nikdy potom, aby jeho apoštolové získávali členy do sboru.
On chtěl, aby získával učedníky. Každý apoštol a každý učedník, aby získával další učedníky. V Matouši 28, 19 až 20 říká Ježíš předtím, než odchází do nebe, proto jděte, získávejte učedníky ze všech národů, křtěte je a tak dále. To první, co říká, získávejte mi učedníky. Víte, jaký je rozdíl mezi učedníkem a členem? Člen můžete být klidně v nějakém svazu zahradkářů. Můžete být klidně člen rybářského kroužku. Můžete být členy čehokoliv. A člen, když přijde a stane se členem církve, tak přijde takhle si sedne jako vy. Posedí. Zhodnotí, jaké to bylo, dokázání, jak ten dan mluvil, jestli to stalo za to, jestli mě to oslovilo nebo ne, jestli to bylo retoricky správně, jestli mě uspával, jaká byla hudba, jaká byla kapela, co tam byly za nástroje, co nebyly, jestli jim to ladilo, neladilo. Jak si to zhodnotí a potom se rozhodne, jestli přijde znova nebo ne. Člen se rozhoduje, jestli půjde na bohoslužbu, podle toho dokáže. Člen se rozhoduje, jestli půjde nějakou akci, podle toho, jestli tam jde můj kámoš. Ale učedník je někdo jiný. Učedník je člověk, který následuje Ježíše Krista kamkoliv jde. A je úplně jedno, jestli tam jsou dva nebo tři, anebo jich je tam 200 nebo 300. A učedník není ten, kdo je pasivní, ale učedník je ten, který jde sloužit. Který jde něco přinášet. Který si nechce nechat sloužit, ale jde sloužit druhým lidem. Je to úplně jiný mindset. Jste členové nebo učedníci? Problém naší církve, možná všech církví, se stal v tom, že jsme začali získávat členy. A když zjistíme, že máme málo členů v lavici, že se najednou uvolnili místa, tak jdeme rychle dělat misi, abychom získali další členy, abychom zaplnili lavice. A to, co nás stresuje, je, že těch lavic je čím dál tím víc prázdných. Ale učedník toto neřeší. Učedník je věrný v tom, co dostal a slouží. Takovému učedníkovi Ježíš říká, já jsem s vámi po všechny dny až do skonání tohoto věku. A možná ve chvíli, kdy se vám zdá, možná nezdá, je to prostě realita, že ty lavice řídnou sbory jsou poloprázdné, tak si říkáte, Ježíši, jak jsi to myslel, že jsi s námi do konce světa? Když ti lidi odcházejí, než že by přicházeli. Ale my vždycky čelíme tomu, že něco vidíme a je to v rozporu v tom, co říká Bůh. Vemte si, že Ježíš říká učedníkům, já jsem s vámi a zůstávám s vámi do konce tohoto světa a odejde. To je trochu divné, ne? Jsem s tebou. Ale realita je taková, jakou říká Bůh. Jak ji pojmenovává. A ne to, co vidíme my. A on se může oslavit ve dvou, ve třech lidech mnohem víc, než ve 200 nebo 300. A možná vám neřeknu nic nového, když řeknu, že dějiny jsou plné malých skupin lidí. Věrných Pánu Bohu. Věrných lidí Bohu nebyla nikdy většina. Když se podíváte kdykoliv v Bibli, zjistíte, že jich bylo strašně málo. Henoch chodil stále s Bohem. Když ostatní lidé v tom starém světě žili úplně bez Boha. O Noémovi je řečeno, že byl jediný spravedlivý ve své generaci. Chápete tu disproporci toho, že on byl jediný spravedlivý ve své generaci? Že byl jediný, s kým Bůh mluvil? Neměl on nejvíc důvodu to zabalit, když ostatní všichni? Abraham a jeho rodina byli tam jak pěst na oko v tom Kanánu. A byli sami. Soudci. Jejich vlastní, kolikrát chtěli zabít. Proroci. Eliáš říká, Bože, zabij mě, protože jsem zůstal sám, nikoho to nezajímá. Už je to nebaví. Bůh mu říká, možná o tom nevíš, ale tady ještě 7 000, o kterých vím já, že jsou mi věrní.
Daniel a jeho tři přátelé v Babyloně. Tady se nebavíme o davech. Tady se bavíme o tom, že oni byli v tom davu jako 3+1. 12 apoštolů, to taky není úplně nejvíc na to, abyste zase evangelizovali svět, že? Církev v Římské říši byli loveni jak zvěř. Bylo jich málo. V jedné církev ve středověku bylo jich pár. A pokud jste měli Bibli u sebe, tak vás chtěli zavřít. Nakonec počátek církve Adventistů 7. dne. Víte, kolik se jich scházelo? Pár. Po tom velkém zklamání, když všichni řekli, tak to bylo o ničem, tady tohle, my jsme všichni se nechali podvést, tak pár lidí se setkalo a řeklo, teď Bůh to přece vedl. Pojďme studovat Bibli. A nakonec ve Zjevení 12. kapitole můžeme číst o ostatku, o zůstatku lidí, kteří jsou věrní Bohu. Až do konce. Nikdy to nebylo o velkých davech. A nikdy to o velkých davech nebude. A když tohleto přijmeme, tak se nám strašně uleví. A začneme chápat, co po nás vlastně Bůh chce, co pro nás připravil. My si totiž často myslíme, že církev, která stojí za to, je velké shromáždění, kde nás je hodně, kde se necítíme sami. A já chápu, že to je fajn, protože pro mě to je taky fajn. Zajet tady na Východnou Vysokou, je nás tady přes to. To je super. Zajet na For Jesus. Na kongres. Na Mirák. To společenství je fajn. My si myslíme, že musí být pořádný program, dobře nazvučené, že to musí být fakt popracované, aby se Bůh mohl oslavit, ale Bůh se může oslavit v malých skupinkách. Kolikrát víc než ve velkém společenství. Ale Bože, co můžeme dělat, když nás je tak málo? Můžeš dělat spoustu věcí, ale hlavně můžeš hledat Boha. Jeden, dva lidé. Vím, že vám je pomalu zima, takže budu pomalu končit. Ale chci být praktický. Co můžeš dělat, když jste dva nebo tři? Odpověď je cokoliv. Ve dvou, ve třech. K čemu vás Bůh povede? Můžeš jít sloužit ve svém sboru. Když jsem mluvil o té své změně, vzali jsme kytaru a šli jsme zpívat za kazatelnu a celý ten zboreček byl strašně nadšený, že zpíváme. Protože najednou člověk přicházel na tu bohoslužbu s tím, jak můžu posloužit, jak můžu být požehnání. Už nepřišel s tím, jak dlouho to bude trvat. Už nepřišel s tím, kdo zas bude kázat. Kdy už to skončí, co bude na oběd. Ale s tím, jak já můžu tohle dopoledne prožít s Bohem a s druhými lidmi, jak jim můžu být požehnání. Máš takový mindset? Chceš pěstovat takový mindset? Protože takové myšlení není omezeno okolnostmi. Ale naopak okolnosti mění. A takhle funguje učedník. On mění okolnosti. A nenechává se strhnout jimi. Můžeš sloužit ve svém sboru, můžeš se duchovně budovat s dalším z tvojí skupinky nebo s tvojí mládeže, s tvým sourozencem dokonce, to je taky možné, jsem zjistil. Byť se to zdálo nereálné. Můžete se společně modlit? Můžete někoho z vašeho malého zborečku navštívit? Můžete jít do domů pro seniory. Ve dvou, ve třech si můžete dokonce začít všímat lidí. Lidí, o které se nikdo nezajímá. Takový budou nejvděčnější za vaši pozornost. S Míšou jsme byli před pár týdny v Německu a její teta není adventistka ani věřící, ale má souseda. Souseda Němce, který od té chvíle, kdy se tam nastěhovala, se o ní zajímá. Dokonce jí dal českou Biblii.
dohodili tu práci, kterou teďka má. A když my jsme odcházeli od tety poslední den a scházeli jsme po schodech, on bydlí o patro níž, v takové historické budově, tak on zrovna vyšel ven a začal se s námi bavit. A hned mě chytil kolem ramen a jak si mám a tak. Starý důchodce. A takhle jsme spolu konverzovali a jsme vyšli ven na ulici a zeptal se mě, co dělám. A já říkám, že jsem kazatel. A on byl tak nadšený. Pak se ptal na Míšu, jestli je pokřtěná. Já říkám, jo, je pokřtěná. Loni se nechala pokřít. Haleluja, prostě byl nadšený. A pak nám říká, já se za tu tetu modlím celou dobu. A snažím se nějaký pomáhat. Ale je pro mě těžké třeba pro ní sehnat duchovní literaturu v češtině. Ale myslím na ní. A on se jí fakt ty roky věnoval. Jako soused. Sám, vlastně ne sám, manželku má, takže jsou dva, staří. Možná by si mohli říct, nic dělat nemůžeme, ale oni se zajímají o svoji sousedku, která se přestěhovala z Česka. A místo, aby nadávali, že nějaký migrant mi přišel brát práci, tak se za ní modlí. A projevují jí lásku. Mám známého bývalého narkomana. Funguje teďka úplně jinak, protože uvěřil Pán Bůh, dal zázrak jeho životě. A on si dal ve věžáku v Přerově, v takovém chudším sídlišti, si dal místo botníku před své dveře na chodbě stolíček s knihami. Protože všichni mají botník s botama, ale on tam dal nějaké knížky a CDčka. Člověk, o kterého spousta lidí ve sborech by si neopřelo kolo. A mají vůči němu předsudky. Tak tenhle člověk takhle místně pracuje a mi říká, víš co? Ty CDčka mizí. A ty knížky mizí. A už se mě lidi ptali, jestli jsem nějaký další. Je to těžké? Je to problém udělat ve dvou, ve třech? Dalo by se mluvit dlouho. Nedávno jsem křtil chlapce, který byl vlastně zevangelizovaný svým kamarádem, se kterým se viděl o prázdninách. Až nakonec se nechal pokřtít. A oni, jak tady říkal Adam, to nepěstovali to přátelství tak, že hej, tak já se s tím musím zkamarádit, pak ho pokřtíme. Ne, normálně se bavili o víře. Je to problém? Ve dvou, ve třech. Víte, ve velkých sborech se zdá, že to všechno funguje. Ale ve velkých sborech, ve velkých společenstvích to za vás vždycky někdo udělá, ale když jste dva nebo tři, tak to za vás nikdo neudělá. A to nás možná odrazuje, ale zároveň je to obrovská příležitost, protože buď vás to semele a odejdete spolu s ostatními z toho sboru a zavřete jako poslední, anebo z vás vyrostou zralé duchovní osobnosti, které slouží. Protože nic mezi tím tam není. Protože nikdo jiný to za vás neudělá. Nikdo jiný to za nás neudělal. Nikdy by mě v tom našem malinkém zborečku na periferii sdružení, kdy to byly za největší divňase, nenapadlo, že budu ukázat třeba tady jednou. Nikdy by mě nenapadlo, že o mě někdo ví. Největší můj moment, kdy jsem se cítil jako fakt strašně nahypovaný, bylo, když jsem poprvé šel na Mírak a tam bylo tolik těch mladých lidí, kteří mě vůbec neznali. Stovky. A jsem si říkal, jo, to je úplně husté. Konečně vidím církev. Pak jsem pochopil, že o tom to není. A že Bůh mě vidí tam, kde jsem. Bůh tebe vidí tam, kde jsi. Ale vidíš tam Boha. Ty sám. A nebo čekáš, až se něco stane. Opravdová hluboká církev se neodehrává mezi mnoha lidmi ve velkých sálech, ale odehrává se tam, kde jsou dva nebo tři. Včera jsme byli tři kluci večer na pokoji, sám, Tim a já. Vyznávali jsme si hříchy a modlili se. To byla hluboká církev.
Když ti ostatní dělali něco jiného, možná kvůli tomu přišli, tak my jsme se šli modlit a to bylo hluboké. Včera večer jsem byl s Ruty a s Noemi a vyznával jsem jim svůj hřích. Byli jsme tři. A bavili jsme se o opravdových věcech. Ale víc nás tam být nemohlo. Protože hluboká církev se odehrává tam, kde jsou dva nebo tři. Bez reflektoru, bez mikrofonu a repráku, bez hluku, tam, kde je Duch Boží. A tak mám na vás nakonec výzvu. Jste členové nebo učedníci? Jsem já člen, anebo učedník? Zpívali jsme ty krásné písně Stačíš mi sám. Ježíš, stačíš mi sám. Je to pravda? Protože pokud ano, tak je úplně jedno počet. Pokud mi stačíš sám, tak to znamená, že tady nemusí být ani dva. Jsem já a ty. Jsi život můj. To jsou silná vyznání. Ale je to pravda? Je to pravda v tvém životě? Chceš, aby to byla pravda? Chceš se stát učedníkem? Rozhodnutí je dneska na tobě. Nevím, jestli do budoucna nás bude víc než dva nebo tři. Nevím, jak to bude pokračovat, církví na Slovensku, v Čechách, na Moravě. Ale necháš se ovlivnit okolnostmi, nebo budeš ovlivňovat okolnosti? Ježíš dnes v této době hledá učeníky, stejně jako v každé. V generaci, která o Ježíše možná tolik nestojí. Ve světě, který si vystačí bez Ježíše sám. Ale jdeš do toho navzdory těmto okolnostem. Navzdory, že vás je málo. Navzdory tomu, že se zdá, že to nikoho nezajímá. Stačí ti Ježíš. Chci tě vyzvat, aby si zkusil najít dva nebo tři. Protože to stačí. Abyste měli nějaké hluboké společenství, dva nebo tři přátelé. Abyste se mohli společně modlit. Za váš zboreček, za vaše kamarády ve škole, za vaši rodinu. Abyste dva nebo tři mohli vyjít a sloužit druhým lidem. Abyste se mohli zajímat. Protože taková církev má smysl, taková církev mění svět. A vy můžete změnit váš svět.